Vítejte u dalšího vydání naší zpravodajské relace s názvem Zprávy regionu. Dobrý den. V tomto vydání jsme si pro vás také připravili. V ulicích České Třebové odstartoval jarní úklid komunikací, potrvá asi do poloviny května. V Orlicko-Ústecké malé scéně se konala beseda pro studenty vyšších ročníků středních škol Zpomal, dokud není skutečně pozdě. Cenu Českotřebovský Amos si v malé scéně v České Třebové převzalo 13 učitelů. V České Třebové začal jarní úklid komunikací. Do ulic v těchto dnech vyráží čistící vozy městské společnosti, aby z nich postupně odstranili štěrk a další nánosy poslední zimy. Tento takzvaný hrubý úklid by měl být dokončen přibližně do poloviny května. České Třebové můžete v těchto dnech pozorovat zvýšený pohyb vozů městské společnosti Ekoby. V ulicích města už probíhá první čištění komunikací po zimní sezóně. Začínáme od středu města, který je nejvíc frekventovaný, potom takový ty nejvíc frekventované ulice a postupně se dostáváme i do těch okrajových částí. Myslím si, že dejme tomu během dubna až půlky května by mělo být v podstatě to první kolo provedené v celé ploše města Česká Třebová. Máme dvě auta, to, co vidíte za mnou, a jedno menší, s kterým se uklízí chodníky. Bohužel ne všechny, protože některé chodníky jsou tak úzké, že se na ně nedostaneme ani s tím menším autem. Vozidla přitom spírají štěrk, prach či další nánosy, které na komunikacích zůstaly v souvislosti se zimní údržbou. Úklid města, který začal v tomto čase, to znamená v tuto dobu, tak ten probíhá v podstatě neustále. My se snažíme uklízet, respektive zametat strojově téměř celý rok, pokud samozřejmě klimatické podmínky dovolí. Samotný proces čištění totiž mohou narušit teploty pod nulou. Zpátky nějaký týden až dva jsme bohužel byli schopni zametat pouze někdy v poledních až odpoledních hodinách, protože během ranních hodin byl mínus. Pokud mrzne, tak v podstatě ten úklid se nedá dělat, protože by zamrzala voda, kterou se skrápí. Ulice se zvlhčují vodou z důvodu zamezení přílišného prášení. Samozřejmě, když je po dešti, tak je to jednodušší, protože je menší spotřeba vody k tomu skrápění. Z pravidla po prvním jarním úklidu by mělo následovat blokové čištění komunikací. Bohužel s ním máme špatné zkušenosti. Stává se nám opravdu to, že když dáme značky, rozmístíme dostatečně dopředu, tak stejně neukázněný řidiči nechávají svoje vozidla zaparkované v tom úseku toho blokového čištění. Někteří majitelé aut si totiž neuvědomují, že takové jednání nejenže stěžuje práci zaměstnanců městské společnosti, ale rovněž má vliv na samotný způsob vyčištění komunikace a také celkový výsledek. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Věděli jste o tom, že téměř polovina lidí zemře při nehodách způsobených nepřiměřenou rychlostí? Na tuto skutečnost chtěla zejména mladé řidiče upozornit Orlicko-Ústecká radnice. Ta ve spolupráci s BESIPem a policií České republiky pro žáky místních středních škol uspořádala v malé scéně preventivní besedu. Jedním z účastníků besedy s názvem Zpomal, dokud není skutečně pozdě, byli i žáci místní střední školy automobilní. Jedná se o projekt 13 minut a je zaměřený vlastně na řízení pod návykovými látkami a na řízení ve vysoké rychlosti. Zhruba dvouhodinovým programem žáky nejdříve provázela zástupkyně BESIPu Radka Osterová. Obsahem celého tohohle programu je vlastně vzbuzení takového zamyšlení a celkové vzbuzení větší míry zodpovědnosti u mladých řidičů, aby si uvědomili, že když si sedají za volant, že ta zodpovědnost je opravdu na prvním místě a jak se zachová každý z nás, tak je přímo na nás. Na nepřiměřenou rychlost upozornila také preventistka místního územního odboru policie České republiky Lenka Vilímková. Z pohledu policie je sdělit mladým začínajícím řidičům ve statistických číslech, kolik dopravních nehod máme za celou Českou republiku, kolik se jich stalo v Pardubickém kraji a kolik havarovalo nebo mělo dopravní nehodu řidičů ve věku 18 až 20 let. V rámci besedy mohli přítomní slédnout příběh Romana, který zapříčinil dopravní nehodu. Co si pamatuju poslední je, že jsem hvíznul do brzd, no a pak si pamatuju jenom tu pomelenici z boku. V
souvislosti s tím se diskutovalo také o nejčastějších příčinách dopravních nehod. Nejčastější prohřešky mladých řidičů je nepřiměřená rychlost v obci i mimo ní, dále nebezpečné předjíždění a nedání přednosti v jízdě. Někteří si rovněž pomocí speciálních brýlí mohli na vlastní kůži vyzkoušet překážkovou dráhu s pár promile alkoholu v krvi nebo po požití některých návykových látek. Snažíme se vzbudit jak tu zodpovědnost, tak také to, že by řidiči neměli za volant zasedat například po požití návykových látek, neměli by zvyšovat rychlost nad povolenou rychlost a určitě by neměli dále ovládat třeba mobilní telefony za volantem, což považujeme také za nezodpovědné. Účastníky programu byly třetí a čtvrté ročníky místních středních škol. Tento program je zaměřený na 4 střední školy v Ústí nad Orlicí a v současné době tím programem prošlo zhruba 300 žáků. Cílem projektu bylo také, aby se budoucí a čerství řidiči chovali na silnicích odpovědně nejen ve vztahu k sobě, ale rovněž k ostatním účastníkům silničního provozu. Orlicko-Ústecká Jiskra v české fotbalové lize hostila teplické Béčko. Začalo se jim dařit nebo stále nemohou prolomit smůlu posledních zápasů, které skončily remízami? Dívejte se na naší poslední reportáž a dozvíte se vše. Anketa Českotřebovský Amos 2022 už zná své vítěze. V malé scéně si ocenění za svou práci převzalo 13 učitelů z místních mateřských, základních a středních škol, včetně základní umělecké školy a domu dětí a mládeže. Malá scéna v České Třebové byla znovu centrem dění významné události. U příležitosti Dne učitelů, který připadá na 28. března, se zde předávaly ceny pro nejúspěšnější místní učitele. Je to ocenění jejich práce. A i když jsou nominovaní z každé školy a školského zařízení po jednom pedagogovi, tak to uznání a poděkování patří samozřejmě všem. Slavnostní odpoledne si nenechal ujít také hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Mohu za nás jako za samosprávu kraje konstatovat, že je jenom dobře, že si samospráva města připomíná každý rok právě ve formě ocenění nejenom samozřejmě jednotlivé nominované, ale především pedagogické povolání jako takové. Po úvodních proslovech divákům zaspívali děti z pěveckého sboru Kajetánek místní základní umělecké školy. Se svým vystoupením se představili také další žáci této školy, Marie Vomáčková a Adam Janíček. Poté už přišlo na řadu samotné předávání ocenění. Jako první na pódium vystoupala ředitelka mateřské školy Habermanová Hana Najmanová. Já jsem teda strašně šťastná, protože opravdu si toho cením, vážím. Jednak je, že vedení města na nás jako na učitele myslí. A děkuju moc kolegyním a rodině a prostě za to, že jsou takový tolerantní a že nás podporují. Již po druhé byla cenou Českotřebovský Amos poctěná také ředitelka mateřské školy u Koupaliště Irena Brůnová. Velice si toho vážím, to ocenění i pro mě zavazující. Zúročily se mě roky praxe a musím teda poděkovat hlavně svým kolegyním, které mě stále pohánějí dopředu, protože jsou stále mladší a mladší a dodávají mě elán k mojí práci. Ocenění si převzala učitelka mateřské školy u stadionu Hana Wiedermanová nebo její kolegyně z mateřské školy Vinohrady Jarmila Pekníková. První předávání cen bylo vlastně v roce 2019, takže letos už po čtvrté. A z reakcí, které jsem dnes tady slyšela, tak mám z toho opravdu velikou radost, protože vidím, že ti ocenění si toho opravdu považují. Ze základní školy Habermanova byl oceněn Petr Doseděl. Už po druhé cenu převzal Miroslav Báchor ze základní školy Nádražní. Jako nejlepší učitelku základní školy Ústecká žáci i rodiče nominovali Martinu Drimlovou. Děti ze základní školy Na Rovině si zase zvolili Magdalenu Hinkovou. Gymnazisté už po třetí určili jako svého favorita Jana Vatrobu. Chtěl bych moc poděkovat studentům a vedení školy za to, že jsem měl tu možnost vůbec učit na gymnáziu. A to ocenění samozřejmě potěší, protože je to velmi příjemné cítit tu podporu z řad studentstva. Co se týče střední školy Gustava Habermana, byly předány dvě ceny. Za budovu Skalka si jednu odnesla Andrea Hulková, druhou za hlavní budovu Ondřej Marko. V případě Domu dětí a mládeže Kamarád cenu převzal vedoucí modelářského kroužku Petr Vašina. Nejlepším učitelem místní základní umělecké školy se stal učitel hry na housle, violu, komorní hru a hru v orchestru Bohuslav Mimra. Mám radost, ale současně si uvědomuji, že to zavazuje i k další práci a k další výuce dětí. Překvapením pro něho byla poslední skladba slavnostního odpoledne, kterou svému učiteli věnoval žák Adam. Na klavír ho doprovázela dlouholetá spoluhráčka Marie.
to nesmírně samozřejmě milý a dojemný, že tu skladbu jsme měli připravenou samozřejmě, ale že ji věnuje mě, to jsem vůbec netušil, nebo že mě ji věnujou oba. Celkem bylo v rámci Českotřebovského AMOSE 2022 oceněno 13 učitelů. Členky výtvarné skupiny Maximilián Pavla Klimešová a Soňa Popelková vystavují v těchto dnech svá díla v Českotřebovské městské knihovně. Výstava, jak to vidíme my, je prodejní. Výtěžek poputuje na pomoc lidem s válkou postižené Ukrajiny. Zdi městské knihovny už zhruba od poloviny března zdobí obrazy dvou členek místní výtvarné skupiny Maximilián, Pavly Klimešové a Soni Popelkové. Pro svou výstavu dámy zvolili příznačný název, jak to vidíme my. Takže tak, jak svět vidíme my, to, co nás baví a jaký chcem, aby vypadal svět jako hezky a pozitivně. Hledali jsme, co nás spojuje a asi nás spojuje podobný náhled na svět a možná se asi se odráží v našich obrazech. A tak jsme dali tenhle ten název. No. Vidíme to takhle společně my asi spolu. Celkem se v knihovně vyjímá 20 obrazů. Každá z autorek jich má 10. Obrazy vynikají rozmanitostí a kontrastem. Některé z nich rovněž hýří barvami duhy. Nejradši maluju asi pastelem a akrylem. Jiný médium asi nepoužívám, nejsem zase tak zkušená. Takže asi nejvíc ten pastel. Pastel a akryl očarovali také Pavle. Jejím oblíbeným tématem jsou květiny. Je tady jeden obraz, kde vlastně mám kresbu a malbu zároveň a je to na jednom obraze, takže to má takový malinko trošku posuní nám než dřív. Pokud byste rádi na výstavu zavítali také vy, máte ještě čas. Na výstavu se lidé můžou podívat v otvíracích hodinách až do konce června. Je rovněž prodejní. Rozhodli jsme se, že výtěžek z těch obrazů, který prodáme, tak věnujeme na humanitární účely pro válkou sužovanou Ukrajinu a vlastně ten výnos z nich ještě zdablujeme, takže každý obraz, který se zde prodá, tak bude za dvojnásobná částka, bude vlastně poslána na konto pro Ukrajinu. Výstava nabízí pohlazení pro oko a duši. Koupí některého z obrazu navíc můžete nejen zkrášlit svůj příbytek, ale také přispět na dobrou věc. A jdeme ke sportu. Jiskra Ústí nad Orlicí na posledním 16. místě hostila na domácím hřišti v české fotbalové lize 9. celek FK Teplice B. 205 diváků v první půlce dramatického zápasu nevidělo žádný gól. Úvod druhého poločasu otevřelo střídání na straně domácích, hrajících v bíločerných barvách. Trávník opustil Špatenka, kterého nahradil Tichý. Po několika pokusech o ohrožení soupeřovy branky se hra přesunula převážně do střední části hřiště. V 53. minutě po faulu domácího Grigara, ze který si odnesl žlutou kartu, následovala standardka hostí. Výhodu přímého kopu měli také domácí. 60. minuta přinesla druhé střídání na straně Jiskry. O 3 minuty později se do šance dostal domácí Tichý. Hostům se ale povedl protiútok a brankář Šmíd měl práci. V 66. minutě vystřídali také Teplice. 71. minuta přinesla zákrok hostujícího kapitána Hasila, za který si odnesl žlutou kartu. Následoval přímý kop domácích. V 74. minutě měli další šanci na změnu skóre hosté. Věděli jsme, že to tady nebude jednoduchý prostředí, že vlastně domácí tým hraje o všechno a že vítězstvím se můžou zase přiblížit k záchraně a víme, že i na jaře obměnili manšaft, že tam přišli mladší kluci kreativní, kteří umějí hrát. Následovalo po dvou střídáních na straně hostů a také domácích. Ti měli v 90. minutě šanci otočit zápas ve svůj prospěch, kdy rozhodčí těsně před vápnem odpískal ruku soupeře. Ani přímý kop už nic na skóre nezměnil. Je to zase zklamání trošku, potřebovali jsme vyhrát, máme bod, což je málo. Se mi to hodnotí těžce, samozřejmě jakoby hráči tam asi nechali všechno, já si myslím, že šance jsme měli, bohužel se nám je nepodařilo proměnit a proto to skončilo málo. My jsme do toho zápasu šli s tím, že budeme chtít prostě kombinovat, hrát na soupeřovou polovině, pohlídat si standardní situace soupeře, protože v tom jsou nebezpeční. To se nám dařilo, myslím si, že jsme v tom utkání byli lepším týmem. Další zápas Jiskra odehraje už tuto neděli v Brozanech nad Ohří. Čeká na ní neligový B-čkový manšaft SK Sokol Brozany. A jaké nás v následujících dnech čeká počasí? To nám prozradí následující rubrika.
Více se nám do tohoto vydání nevešlo. Loučíme se s vámi a nezapomeňte, v pátek jsme tu opět s dalšími novinkami. Do té doby naschledanou.